tak to je fajn. Ne, ale tak já znám jiný případy lidí, kteří dostali nějakého úspěchu, nebo dostali cenu a tak. A pak jako ne třeba 10 let, ale 2-3 roky, jako aby si vystydnul, aby si nevystydnul. Je tam asi ta pokora, aby byl pokorný, protože my hrozně hlídáme, aby byli všichni pokorní a náhodou někdo nevylez nějak, nedal hlavu vzhůru. Ale zaujalo mě to, protože ono takových lidí, co to tak dobře zvládali, jako ty moc není v Česku, do dneška. Ježíš, tak děkuju moc. No, a teďko to děláš na tom Českém rozhlase? Ano, Český rozhlas 2 a nedělám to sama, dělám to s Lindou Finkovou a se Sandrou Pogorovou. A není to teda, nejsou to sexuální témata ani vztahová. Je to no jako... to už dneska je mrtvý všechno. Právě. To nikoho nezajímá a nehledě k tomu, že je to i problematická oblast. To je pravda. No, tam jsou, že ty sexuální orientace, to se strašně zkomplikovalo. Teď se v tom, ano. Ty pohlaví a binár, nebinár, tam byste mohli zahučet do šlamastiky. Přesně tak, jako. Do toho bych vůbec nešel. To je dneska vlastně, to je genderová problematika. Ano. A na to už nemáte kvalifikaci, holčičky. To je pravda. Vy můžete kecat o ničem, ale ne o takových odborných věcech, jako je pohlaví a sexuální orientace. Přesně tak. No, ale tak tam děláte takový normální lidský rozhovory? Ano, Letem světem my probíráme takové to dění, něco, co ty si tady dělal na začátku, tak my děláme v Čechách nějaké události, nebo vzpomínáme třeba na automat Koruna, to mělo veliký úspěch. Jo. Ano, ano, nebo dneska jsme se bavili o tom, proč vlastně zíváme. Takže já, když si zíhnu, vy máte tak... až takovýhle poučný ano, věci? Ano, přesně tak, tam se taky mohou lidé lecos dozvědět. No a tak nezívá se vlastně z nudy, ale protože člověk nemá dostatek kyslíku, tak kdybych náhodou si zívala, tak víš, jako... No teď... ale já třeba někdy zívám před představením a to říkají, že to je proto, že mě se chce spát a zívám. A zívám, protože se mi chce spát, protože zívání já mám před spaním někdy. Ty no ne? Jasně, já taky. No jako, to znamená, no. Že já usnu, protože nemám kyslík nebo co? Ne, ono člověk... Co jste to tam říkali v tom rádiu? No, říkali jsme to, že člověk, když jako zívá vlastně, tak se mu i ochlazuje mozek. Počkej, a to na to, to vy vymyslíte sami, nebo máte nějaký odborný podklad? Ne, to máme sami, odborné podklady a z toho potom my si vybíráme to, co nám nejvíc sedne, a to zívání, to mě zaujalo hodně. No. Protože když se zívá teda, tak on se ochlazuje mozek vlastně. Aha. A když je ten mozek jako chladnější, tak se mu líp usíná. Prosím? Se, ano, je to tak. A my to řešíme otevřeným oknem tohle. Jo. No, my si schladíme lebky a spíme jak zabitý. Ale stačí, když tam je otevřený okno. To jsou takové ty, víte co, jako, ten, nebo víš co, promiň. Já si myslím, že ten kurz mě neopravňuje k tomu, abych byla jako a říkala si jogínka nebo lektorka. Proč ne? Ale dneska něco... je každej kouč. No právě. A tohle, tak to... No právě. No. A vždycky někdo dostane občanku a hned je kouč. A i hodně mezi herci jsou koučky a koučové. No, koučové. No. A to. Všimla jsi třeba, že při covidu vůbec nebyly potřeba koučové? Že se scháněli sestry, řidiči, no, jasně. Prostě různý řemeslníci a kouče nikdo nescháněl, že by mě řekl, potřebuji nutně kouče v době infekce. Pravda, no. Nebo marketingového odborníka. No. To se neschánělo. To nějak jako se neschánělo. To je takový už, to je taková nadstavba, která je potřeba jenom, když se nic neděje. No, no tak plavky jakovýhle dělají mladší a starší modelky dělají podzim, zimu. Ano, přesně tak. Začátek jara a pak už. Pak už zase. Zase mladší pak zase holky. Mám no. Ale, no ne, tak to je ale krásný, tak děláš všechno. Do toho ty máš tu Aničku, ta tady byla, tu dceru, že jo? Ano. Která výborně vaří, ještě kromě toho, Ježiš, že hraje. Maria, ona hraje a vaří, že ano. To se mám. Já jsem taková vždycky miluju, když vaříme spolu. Já teda nevařím, já jsem jenom pomocnice. No my jsme, Ivanka převařila tu její kuchařku. Ano. Tu já knížku, vím. Jednu stránku po stránce. Ano. To bylo fantastický období. Ano. Ono se to jmenuje, nějak vaříme rychle, nebo jak to ne, bylo? Ne, řešíš a hřešíš. Jako. Řešíš a hřešíš. Ano, přesně. No ale jakože to je rychle tam bylo. Ano, rychle, ano. No. A to Ivanku zajalo a my jsme dělali, teda ona dělala, já to jed, ona to vařila, jedno jídlo za druhým, celý jsme to převařili tu knížku. To je skvělý, no. Ona mi jednou telefonovala, to bylo hrozně vtipný a říkala, prosím tě, já tady něčemu nerozumím, já tam mám něco dát a pak čoj, co je toto čoj? Říkala, ne, to je pak čoj, to je zelí, že jo, takže ona si myslela, že pak tam má dát čoj. Pak tam má dát čoj. Ano, čej, přesně tak. A kdyby se mě jinak... zeptala, tak já bych řekl Česká obchodní inspekce, ty hloupá. Jo. Já to hned vím, ale blbě většinou, no. No, no.
No, no, tak to my máme takovýhle někdy problém, ale to je hrozně šikovná v tom ta Anička, ona vaří ráda, že jo? Ona vaří právě strašně ráda, ona dár. Má tu fantazii, vymýšlí a ještě si samozřejmě ty recepty, ona se je učí vždycky, má specializaci na nějaký kuchyně, má všechna ta koření a do toho přidává jako něco ze sebe a já miluju jí pomáhat odklízet a jsem taková ta pomocnice. Aha, miluju. Jo. Už ne ani předkraječka, ale spíš jenom sklízím, jako odklízím nádobí a umývám. Jo, a tak. Děláš takovou jo, pomocnou sílu. Pomocnou sílu, vytírám a tak to mě baví. To tě baví, jo? Baví, mě no to hrozně baví, na tom se nedá nic kazit. A co dělá pan syn? Pan syn, ten rád jí a jinak jako dělá, studuje na zemědělské škole vysoký. Tak ty máš povedený ty děti. A hlavně dělá rugby. Rugby dělá? Rugby dělá, což jo. Je teda něco pro mě, protože já se strašně bojím vždycky, když je zápas. Tak no ale to je dobrý. Jako. To jako je dobrý, jo. No, no je to mužný, takový pravý. No jo, a viděl jsi to někdy jako naživo? Viděl jsem to v televizi, no chvíli. Je to docela drsárna teda. No drsně, tak rugby je rugby, no. Tak no, co jsi myslela, že to je vybíjená nebo co? Tak to se ví, že rugby je dosáhná. Já bych to právě řekl, já budu dělat rugby, tak já je rugby, protože jsem vůbec jako nevěděla vlastně, co no, to co je. No. A pak jsem byla na prvním zápasu a to bylo hrozně. Žije, žije, furt jsem se takhle jenom, jo, jestli je naživu, ale prostě tak já z toho nic nemám. Radši na ty zápasy nechodím a radši jsem teda samozřejmě na něj hrozně hrdá, že to dělá. Ale... No ale tak ty máš obě ty děti povedený. Ale radši jsem ráda, když mě neříká, jako kdy je ten zápas, ale bohužel vím, že je každou sobotu. No ale tak to je klasický mužský jaksi sport. Ne, tak to samozřejmě. A s velkou no. tradicí. Ano. No, tak samozřejmě každý sport je podívej na paddleboardu, co jsem si udělal s nohou. No, to je pravda. No, no ano. No. Ještě, že to kluk nedělá. No. No, na to pozor. No tak kdyby se Ivanka nesmála, tak to bylo v pořádku. Jo, jasně, ale no. Já, že bych se rozdal pro ní, no tak jsem já opravdu vím. Obětoval jednu nohu, no, ale... To je vaše, naopak, protože přijde ten zájemce a řekne, to jsou Wernerovi. A jak mi dokážete, že jsou Wernerovi? A řeknu, čuchni se. Řeknu, máte pravdu. Vy jste si takhle chystal to žádání o ruku? To jsem se tady s tím setkal už po několikátý, že ty chlapi věnují velkou přípravu tomu požádání o ruku a že to má takový až někdy ceremoniální jaksi průběh. To je zajímavý. Já jsem na to takový nenadaný. Já byl vždycky žádal, civilní, jako já to tak mezi řečí řekl. Jako. jako třeba v pátek u stolu, u oběda, nebo... Co? No jako říct, vezmeš si mě? Ne, já to nebral, vezmeš si mě, jako. Já jsem říkal, já si tě vemu. No ty holky, tak... to jsem nemohl říkat u jídla, aby se udusila štěstí. Ano, já jsem to plánoval, chtěl jsem s nich... Jo, těma lampama jakože byl, jo. Ne, to je krásný, no. No, tak... A teď, řekla... co, měl jste nějaký koncept, kdyby řekla zatím ne? To bych potom víc plakal. No dobře, a jak by pokračovala ta cesta domů potom, mě by mě zajímalo. Že byste se zvedl a řekl, tak nic a jdeme domů, nebo... Nebo byste šel jinam než ona? Že? To ne, že bych si tolik fandila. Takový tak vyhrocený. Tak nějak jako, no. Nenapadlo, že tam ta varianta je, že by třeba řekla, no kdyby řekla vůbec ne, nikdy, tak se rozejdeme a můžeme jít každý svojí cestou. No tak to vám cestou. Tam neřekne, když se válíte na zemi na Staromáku. Tak vám neřekne, nikdy řekne, vstaň broučku, ještě uvidíme. No ale jako tak byste řekl, dobře, a šli byste spolu zase dál, nebo byste řekl, tak já půjdu jinam. Když řeknu, já nevím, já vlastně nevím, co mám říct, když řeknu, že bychom šli dát takovou jako ťunťa, takové jako malé, že... Ne, no tak mě to zajímá, jestli jste, vy jste na to koncept neměl. Neměl. No, čili to bylo kliše, jenom taková hra, že jo. Vy jste věděl, jak to dopadne a jenom jste předstíral, že žádáte o ruku, ona vám dala se a bylo to celý divadýlko, jako. Nebylo to jako upřímný požádání. Já jsem vám měl zavolat předtím, než jsme se měli nějak poradit, než si sednu sem. Ne, tak je to tak, zajímavý, no. Tak já se těmhle neupřímnostem vyhejbám a řeknu si, děláš ve čtvrtek, no. No, já jsem měl přípravu, ten sníh, ten nevyšel, tak byla aspoň tma hezký. No, co se vám bylo, na tom zdálo tak důležitě, no, že byste si klekal do měkkýho, jako do sněhu? To asi na Staromáku by moc měkkýho sněhu nebylo, když tak by tam byl jenom bahno.
A to bych si taky kliknul, ale aby to mělo tu... Jo, vy vyhrožujete úplně, jako... Ne, jako tu, tu důstojnost, aby to mělo, jako že opravdu teda pokleknu a požádám. Ne, tak dobře to dopadlo, pánbu zaplať. A prosím vás, no tak já jsem viděl, paní je velmi půvabná. Mě zaujalo i to, že z Thajska, protože o tom jsou takový ty pověsti, jak ty ženy jsou takový úslužný, že mají takovou tu asijskou tradici, ty úslužnosti k tomu muži, takový projevovaný, jak si zdvořilý úcty. Je to pravda na tom něco? Určitě ty, kteří žijou v Thajsku, určitě takhle jako mají takhle to takovou, mají, jo, ty v Thajsku. Vlastnost. Jo. Já s tím no, tak takovou zkušenost nemám. Hmm. Nicméně, teď by to neznělo... No dejte si bacha, třeba se jo. na to podívá. To je jedno. A tak ona tady je. S vámi byste jí ukázal. Ona už předtím byla v Česku někdy? Byla se podívat, aby se podívala, jak to vlastně tady vypadá, jak, no. jak pracuji, co dělám, jak se žije v Praze. Vy máte takovou školu taky, že jo? Krasobruslavskou. Učíme dětičky bruslit. I spaní? I spaní. Ano. My jsme ona vlastně taky krasobruslila, tak jsme se poznali. Jitka taky krasobruslila. Jsme kolegové ano, vlastně. Ano, ano, ano. A jsem jedinej, kdo tady nekrasobruslil. Děkuji. Já jenom nikdy, bruslil. Nikdy není pozdě začít. Já myslím, že někdy je pozdě už. Takhle, pozdě není, pokud jste idiot, tak můžete zkusit. Začít v penzi bruslit. No. My teda učíme malé děti, učíme pokročilé děti, učíme závodníky, reprezentanty, ale máme taky skupinu dospělých. Aha, a to je jo, takový třetí věk na bruslích. Jako, jo. A to je ale nejvíc jako by urputná skupina. Jo, takový gerontobrusleníčko. Ne, to vůbec ne. Ale s nima krásná práce a by měli radost, kdybyste... Jo, že můžou hrát si jako žerou hokej třeba chvílema. Kdybyste přišel jednou. Nepřijdu. Napíme se, Tomáši, na vaše zdraví tady. A na thajskou manželku. No dobře, tak ona teď je tady s vámi, ale něco reklamuje trošku někde. Někdy má asi trošku problém, že tady je něco jinak. To se nedá nic dělat, že jo? Že zvyká z Kalifornie. Ne, ale spíš stojací, než jako... Než... Takhle. No, ale tak má taky nějaké věci, v kterých jste jí musel vystříct nějaké zvyklosti její, ne? Nebo tak, jako myslím třeba v domácnosti, čaj třeba? Museli jsme koupit víc nádobí. No. Protože tam je víc hrnců. Takhle, vy jste neměl žádný? Měl jsem, ale málo. Nevyhovovalo. No, oni trošku vaří jinak, že jo? A pak jinou jsme... A oni mají výbornou kuchyni. Vynikající. Máme rýžovar. To já mám taky, no. A s Češkou. ale je to dobrý, ale rýžovar dobrý. Pozor. Ivanka ho nenávidí. Takže já ho mám na chalupě a jsme tam sami dva. Ona rýžovar nenávidí. A proč? To nevím, to se si ní zeptejte, ale ona nemá ráda tyhle stroje, jako je rýžovar a tak dále. Tak já můžu přijít na jednu hodinu jogy? Já bych se jinak nedostal do kontaktu s vaší ženou. Jako, že byste chodili s Ivanou spolu? Ne, že bych přišel. A takhle, já bych se zeptal, ne, ale jenom takhle, na jednu Tomáši, hodinu. Zase se kvůli rýžovaru nepřetrhněte. Klid, jako. Budu moc ráda, ne, ale opravdu. No, ale jedině spolu, že byste chodili. Prosím vás, s panem Krausem nebo jo, s Ivanou? Ne s Ivanou, oni nechtějí chodit spolu Krausovi, takže bys... Prosím vás, nedělejte z toho rejži tady. My pokračujeme, vy jste se tady vytahoval, že máte rýžovar a já jsem vám jenom řekl, že my ho máme taky, ale to není taková potřeba pro někoho, jako že často potřebuje vařit rýži v rámci kuchyně, no to jo, ale já myslím, že třeba potřebuje nějakou speciální baňku. Oni mají takový někdy na bohýnek a tak. Máme krystaly doma. Krystaly? Krystaly. Jaký krystaly? Myslím, že máme růženín, ametyst a potom máme čistý krystal. Máme? Jako... No, máme v ložnici a v obývacím pokoji máme krystaly. Takhle, máme v ložnici, jako to máte na zemi nebo na stolku? Nebo... Na stolku. A to máte jeden kamínek, druhý kamínek, třetí kamínek? Jako krystal, ametyst a tak? Jo, oni jsou trošku větší a manželka vždycky za úplňku dává ven na balkon. To jsem chtěl vědět. Oni se nabijou. Oni se nabijou. Ano. Ale já musím říct, že já třeba si... v tohle to úplně nevěřím, ale lepší se spí s těma krystaly. Co dělá? Ten se na to bude dívat. No ale ona, to jsem řekl, na rovinu jsem řekl. Že jste to jednou řekl, to vypadá jako kiksík, ale když to opakujete ještě.
tak to už je pícha. Ale lepší se spí. Lepší se spí. Že jste to vy, já vám pomůžu. Tomáš moc děkuje za kamínky. Děkuju. No, ale... No tak jako z těch prvků, co já jsem si představoval, jsme se dostali ke čtyřem šutráskům, to není jako... Já myslel, víte, že máte tam třeba něco, co potřebuje vaše paní, aby měla takový thajský koutek, jako bych řekl. Takový něco na zdi, nebo nějaký součást výbavy, nebo takový. To by mohlo být jedině v garáži, protože to je teda pravda, že to byl kulturní šok pro někoho, kdo jde z Ameriky a jsou zvyklí na ty papírové obrovské domy a prostory, tak přijít do pražského bytu krasobruslaře, teda ne hokejisty, ale krasobruslaře, když vkročila do ložnice. Mistra Evropy, druhýho na mistrovství, třetího na mistrovství, všechny fleky. Tak když vkročila do ložnice, kde vlastně ty ložnice jenom postel a jedna skříň, tak se jako divila, jestli to je normální, že žijeme takhle jako v takovém pokojíčku. No zpátky ke kořenům, jako jde o vztah, ne? To jsme si vysvětlili a nakonec no, tam pokojičku krásně. A v malém pokoji je ten vztah ještě těsnější. Já znám lidi, vůbec se nehledáme po bytě, to je pravda. No, já znám lidi, co se ve velkých domech odcizili. Tak, proč se tam stěhou vlastně? No, měli úspěch, tak si postavili velký dům. Měli pocit, že tam bude to jejich štěstí, jak si vyvrcholí. A naopak, tam se odcizili, protože se třeba neviděli několik dní. Sejde s očí, sejde z mysli. Tak to se nám nestane, to se nám no, nestane. To tady nehrozí, se najdeme, to tam, semknutí a tak dále. Takže tajský koutek tam není, on by se tam nevešel. Tam už bych nemohl projít já na svoji polovinu postele, protože tam vlastně občas i sušák. A to popisujete tak, jako nějaký olympijský ubytování trošku. Ne, to ne, ale tak, proto tam není. Možná by tam ten tajský koutek byl, jinak jo. Mám jenom ty krystaly teda. No tak to je krásný, ty krystaly. No a když tady takhle s paní učíte to krasobruslení, tak s covidem byl problém, toto nešlo, ne? A to byl velký problém. Teď už to jde pomalu, nebo jak to je teď? Já jsem takový malinko rozesmutnělý z toho, jaká ta situace se vyvíjí. No já nevím. Nevím, teď jak bych to zlehčil. No, tak minulý rok nás zavřeli a letos vlastně nevíme, co nás čeká. Spoustu dětí je v karanténě, už těch preventivních nebo těch opravdových. A sport prostě dostává na frak, jak loni, tak i letos. Ale tady jsou ty pasáže, kdy to je těžší vždycky. To on nám říkal, ten komentátor, teďko přijde ta těžší pasáž a tak dále. A teďko vždycky jsem si všiml, jak on najíždí, ten krasobruslař. A bylo to na něm vidět, jak se na to soustředí, protože když tuhle tu pasáž zvládnou, tak pak už to bývalo volnější někdy. A pak je tam ta hrozná věc, ty rozhodčí. Teď už to můžu říct, teď už nebruslím, tak to můžeme se do toho pustit. No strašný, ne? Rozhodčí vlastně mají taky těžkou pozici, mají tam 24 sportovců na jednom šampionátu v jedné kategorii a musí je nějakým způsobem rozstřídit a mají na to objektivní kritéria, které jsou objektivní do té míry, že jsou popsané, ale to, jak si je člověk vysvětlí, už prostě vím, jen no, tak je to, na něm. Já vím, je to komise, no. Někomu se líbíte, někomu jste sympatický, někomu ne, někomu se líbí. No, to já bych dostal každého jedničku a šel bych do šatny. Měl bych do šatny. To jedničky dneska nejsou ty dobrý známky, tam no, co nejvíš by to no chtěl. No to já vím, co jsou nejvíš. Ne, ale tak tam bylo takový to, že ještě ten rozhodčí hájil ty z té svý země vždycky, těm našetřil, jakože tam těm dal míň a jemu pak dal víc a takový. Teď jsem viděl ten dokument o tom podvodu, co byl, takovej ten o těch dvojicích. Hmm. No, protože tam se rodili Rusové s Francouzema nebo co a pak dávali dvě zlatý, že jo, těm párům. Je to smutný, že se to stalo zrovna u nás a dvě zlatý se můžou dávat, to jsme viděli teď v Tokiu, na výškařském závodu, že se dvě zlatý udělali za stejné výkony, ale u nás by to mělo být takže jenom jeden vítěz. No, to se nepovedlo. Já vím, no tak stane se to, ale je to taky nápor pro toho sportovce, protože jiný sporty tak taky mají rozhodčí, fotbalisti nějaký rozhodčí, hokejisti taky, no taky se tam pak rozčilujou, že to je neregulérní a tak dále. Ale zase se potom třeba rozčiluje půlka národa s nima, mají sledovanost, mají fanoušky, mají ten sport, je živej. No a vy prý jste strašně milovaný třeba v Japonsku.
Teď už nevím. Býval jsem, dokud jsem tam jezdil, Japonsko mě učarovalo už kdysi dávno, a protože jsem byl vyšší než všichni japonští bruslaři. A byl jste tam byl jako blondětej, čára, jo? Tak jsem byl takový, no. Vyčníval jsem. Jo, vyčníval. Já tam zajedu, já tam nebyl ještě. Teď nevím, jak to bude s cestováním, ale je tam krásný. No, předu si užít pocit vysokýho, no. Ne, ale vím, že tak oni mají velký vztah ke krasobruslení vůbec, ne? Nebo mají ho pořád? Krasobruslení je jeden jako z velmi populárních sportů, no. Hned po baseballu a co tam ještě mají? Mají baseball a, no, myslím, že baseball a krasobruslení. Tak judo. Ale jo, to mají Krpálka, tak tam už nemají komu domů fandit, fandí Krpálkovi. No. Jo, to je pravda, on to po vás převzal Krpálek. to myslím, že ten tam hraje úplně jinou roli, to si myslím, že už je taková modla jejich, ale krasobruslení je tam sledovaný a myslím si, že vždycky bude, protože mají obrovskou základnu a mají šikovné děti, které už v přípravkách prostě dosahují výsledků, který člověk dělá po 2-3 letech. A jak jsme tady na tom my s tím krasobruslením teď? Dobře. Já jsem ještě nepoložil otázku, už jste odpovídal. A jak dobře teda? Máme let? No, musím říct, že úplně v současnosti jsme na tom fantasticky, protože po dlouhých letech jsme obsadili všechny 4 místa, všechny 4 disciplíny na olympijských hrách budoucích. Mm-hmm. A taky jsme se tím nominovali do týmové soutěže, která je jenom pro 10 nejlepších států v krasobruslení na světě. A takže si myslím, že dobře. Jestli pojedeme o medaile, to se říct nedá, ve sportu se může stát všechno, ano. Úplně na to ty ambice nemáme, nicméně je důležité, že tam ty naši bruslaři budou vidět, aby inspirovali další, abychom ten sport trošku rozpohybovali znova. A vlastně s náma hodně zamával covid, protože zimní stadiony byly první na ráně, jako uzavřené sportoviště. Tak uvidíme. Děti máme i šikovné děti, teď uvidíme, kolik, jak se zdraží energie, kolik bude cena ledu, kdo bude mít práci, kdo nebude mít práci, kdo si dovolí krasobruslení. Čujete, nechte ty depresivní tyhle. No, máte takový celý výčet depresivní. Jak jste mluvil o cenách energie, hned jsem viděl, jak ten led taje, hele. Je tam trávník a chodí děti s bruslem a pane Verne, na co máme dělat? Ne, takhle s nima dělej a počkej, až bude zima. Ale tak to víte, potřebovali bychom někoho, jako jste byl vy, kdo je tak inspiroval, aby zase někdo měl takový úspěch. Já se snažím inspirovat každý den. Každý den no vy jo, ledě. Ale potřebovali bychom znovu to zase oživit. Měl byste vychovat někoho, kdo takového úspěchu dosáhne. Nebo zkusit to, no. Zkouším. Kdo jiný než vy? Zkouším. No, ta trenérská profese není tak úplně jakoby jednoduchý řemeslo. Člověk si myslí, že se něco naučil a potom to zkouší na dětech. Ono to je dneska jiný s dětma. A někdy prostě je někde slepá ulice a musí se začít znova. A je třeba mít... A to jsme zase... To necháme. A teďko... No co dělá? Děláte jako... Mistr Evropy, druhý na mistrovství, třetí na jestli. A on tady na mě bude takovýho nerozhodnýho skromňuchu, co neví, jako... No jste jeden z favoritů. Já jsem se přišel to tancování opravdu naučit, chtěl no, bych se ho naučit. No, když naučte a vyhrajte to a jděte domů. Tak to nezáleží na mě, to no, záleží... No já vím, že ne, no a tancujte, jak umíte a je možný, že buď vy, nebo syna. To ne, kdokoliv jiný, to zase budu mít flaster, nebo že jsem... Nebo kdokoliv jiný, no. Co byste měl flaster za co? Jako? Proč? Jaký flaster? Že favorizuju jednoho a ne druhýho a... A vy můžete favorizovat, koho chcete. Hlavně sebe favorizujte. Tak to, abych rychle sundal tyhle ty brusle, na kterých neumím. Ne, to je dobrý, no. Ukázat, že umíte i tohle. No, právě neumím. Tak. No, přijel jste na tom suverénně, ale... mu něco nese a ještě udělala tak. No ale taky třeba tančí u té tyče, že jo, v těch nočních klubech, takže ono to je různý, no. Ta zábava, jak nebo ta tančí, práce. No, tak to tančí tanečnice u tyče, že no, thajské tanečnice u tyče, no. No tak oni tančí trošku jinak, oni mají takový výrazový tanec. Pak se doma trošku sklidněj zase, že jo. Jako oni tančí nějak víc u tyče než v Evropě? No. Já myslím, že asi jo, já myslím, že ano. Jo. Thajsko to je tak oblíbené, no. Tomáši?
Já jsem teď mimo záběr, nebo já nebo jsem v záběru? No, slyšet budete každopádně. Jo, tak. Takhle. Já v Tajsku nikdy nebyl. Cože? Já v Tajsku nikdy nebyl. Nikdy. A tady doma? Máte tam třeba žebřiny v pokoji? Nebo nechtěla paní nějaký bradla? Ne. Já se ptám jenom.